Pačík, jsme Briti a druhá, hej, červený jsme, kurva. No se prázdne, nebyl už měsíce, ještě měsíc budu. Můžeš podat tajfunovi, bo nevidím vlajočky. Jakože oni žádné stavitel, jsem myslel, že jsi spokojivý, pan manažer. No jo, zrovna dneska jsem uploadoval. To jsem celkem byl, ale oni nabídli mě u konkurence o 10 korun víc. Pády duva. A to už je kurva, jako začátek. O 10, vole, čistýho nebo hrubýho, vole. To mám čistý. Jo. Ale jakože za den, ne na hodinu. Ne, za den.